Všichni kouzelníci a čarodějky pozor, padá liška, něco si přejte a vy jste si určitě přáli, abych přišel s dalším dílem z Hogwarts Legacy. Já vím, byla tady trochu menší pauza, před nějakou chvilkou vyšel vlastně druhý díl z našeho let's play, no a my jsme tady teďka se třetím dílem tohohle let's play. A dneska nás čeká vlastně to nejdůležitější a to je to zařazení do koleje, do které budeme chodit. Jak jsem říkal, už jsme měli za sebou 2 díly, kde jsme si teda řekli, že teda nenastupujeme do prvního ročníku, ale do 5. ročníku. Měli jsme po cestě nějaký problém s drakem, potom jsme vlezli ke Gringotovým, tam nás zavřeli do trezoru, potom jsme tam narazili na nějakýho blbýho goblina, který mu svítili červeně pazoury, no až jsme se dostali tady sem do Bradavic. Tak, máme na hlavě můdrý klobouk a jdem se nějakým způsobem tady s ním pokecat ohledně toho, co si myslíme a jaký jsou naše preference, takže I can't wait to start classes nebo I can't wait to explore, tak já si myslím, že my nejsme žádný šprti, já si myslím, že chceme tu praxi. Přesně. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. But your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? No, nechci nic říkat, ale ten samý hra je taková trochu zvláštní, protože tak, jak si to tady vlastně naklikáme, tak nás zařaděj a ty odpovědi jsou velmi jasné. Takže daring, curiosity, loyalty, ambition. Takže jakými jsme? Zvídavý, loajální, to je jasný mrzimor. Daring, jestli je... jako odvážný, já si teďka úplně nejsem jistý, já už jsem to jednou hledal, už si nepamatuju, co to zase je. Ale curiosity, OK, loyalty, ambition. No když dáme ambition, tak jsme zmioze, loyalty jsme mrzimor, curiosity jsme havraspár a tohle, co zbývá, tak je nebelvír, to je naprosto jasný. Já do nebelvíru úplně nechci. Helejte, dáme, že jsme curiosity. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle and I believe I have a ready mind. To nám trochu úplně nevychází s tím, jak jsme byli. Že nás škola nezajímá. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. A to je celá minihra, takže buď to můžeme teda přijmout tady rozhodnutí, že budeme patřit do Havraspáru, a nebo si můžeme zvolit jinou vlastně kolej, do které budeme chodit. Já jsem asi s Mrzimorem jako asi v pohodě, protože za Nebelvír hrajou všichni, za Zmiozel v podstatě taky. Tak budeme Mrzimor, Havraspár, budeme Havraspár, jdem na to. Jsme prostě z Havraspáru. You belong in Ravenclaw. Hej! Tak jo. Hned jsme dostali kolejní barvy. Všichni nám tleskají, no paráda. Všichni happy jak 2 grepy. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. A nevýmluva, proč neudělali fanfrpa. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Blacku, ty seš blb. Ty seš blb. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley.
pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Jak se připravte, ten díl bude plný dialogů. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Typický nebelvír. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Ty kráso, ty jsi hustej. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. No tak jo, tak jsme zvládli zařazení do koleje, no a teď se pěkně vychrupeme. A teď nás budou čekat nějaký samozřejmě hodiny, na které musíme dorazit, že jo? Chlapče, jsi asi chrápal nějak díl? Co zrcadlo? No tak zrcadlo, to je brutálně škaredý, ale hrajeme na vyšší detaily, nehrajeme na ultra, hrajeme na high, takže možná nějaký takovýhle nedostatky tady uvidíme. Tak, teď máme jít nahoru, anebo dolů? Asi nahoru. Co? Nahoru, jo, nahoru. Tak jdem nahoru. Nebo dolů? Kůrník. Nahoru? Jo, tady je společenská místnost. Tak, jsme tady. I suppose some introductions are in order. Budeme se seznamovat, protože dělat si přátelé je přece skvělé, tak co ty? One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. No tak, chlapče. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. OK, tak ty budeš, chlapče, pěkně otravnej. I am looking forward to my first day, OK? I am actually a tad nervous. Ale já nejsem nervózní a budu v pohodě. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. OK, takže Everett nám naznačil, že většina profesorů jsou v pohodě, ale asi mezi nimi budou nějací zmetkové, který nám budou pít krev. Jasně, tak. Tady máme další, o koho můžeme opruzovat. Tak týpka udal pohledu. Deep breath. Why, hello. Would you like to take a look? Mi to nastaví určitě do slunce a vypálí mi to sítnici. Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. OK, takže tady Amit je zabraný do astronomie, tak fajn. I find the stars fascinating.
I've never been one for stargazing. Čeče, já jako úplně do těch hvězd, no ale zase víte co, Skyrim, tam to vlastně všechno frčilo na hvězdách, tak dáme. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. Přesně. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. OK, kámo, ty seš nerd jak blázen. To je takovej náš ražeš. So you say you can't pay your rent? A máme tady nějakou holku a ta pojede nějaký blinkářství, to je úžasný. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. To je pravda, ten Fig je strašný borec. To chci vidět, jestli ho tady ostatní profesoři dorovnají. He's quite knowledgeable. I wouldn't really know. A jo, týpek je prostě Professor Fig does know a great vzdělaný. deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Já si myslím, že budu úplně v pohodě. Když to tady vidím, ty jsi tady nespokojená s tím, že si postavíš kytku, že nevíš, kam si ji postavíš, aby byla spokojená, no to je jedno. Nebudem to tady prodlužovat. Ještě spousta rozhovorů nás čeká. Thank you. And good luck to you too on your first day. Tak jo, ale můžeme si třeba dát jabko. Super. Jinak tady společenská místnost vypadá úplně luxusně. Mají tady nějaký nákresy hvězdné oblohy. Fakt jako super. Všude modrá, dřevo, to se mně líbí. Já druhou postavu hraju za Zmiozel, ale tohle to vypadá mnohem líp než ta zmiozelská společenská místnost. To je super, tady super ty stolečky, prostě na kafíčko, na zemi zase další hvězdy, tady všichni frčejí nějak v astronomii. A tady je... Jo, jak se jmenovala? Z Havraspáru, no. Má na sobě diadem. Kůrník. To jsem zase zapomněl, no nevadí, ty jména, ty mi dávají zabrat. Fajn, a máme jít dolů. Tak půjdeme dolů. Já? Jo, musím tady půjdeme. Po schodech dolů. Tam na nás bude čekat profesorka Weasleyová. Good morning. Nazdar. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. OK, dostali jsme nějakou knížku, která má ráda, když se z ní vytrhávají listy. Stop! No! What is it? It is a wizard's field guide.
It will help you to keep track of Grimoire. what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Tak to je drsný podpaží. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. No tak dobrý, dostali jsme knížku, která nám bude vlastně sledovat progres, ve který budeme moct sledovat, co jsme nazbírali a tak dále. Tak, fajn. Ale jak si to dá do toho podpaží, doufám, že to samý se mu nestane třeba s deodorantem. Jako takováhle knížka je fakt super, to jako se mi taky líbí, taky bych to bral. Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Revelio. Revelio? A vycucneme tady nějaký znalosti. This beast, created in honor of Ravenclaw House, resides in the lofty Ravenclaw Tower. OK. Prostě bysta nějakýho jako mrzimora? Ravenclaw Beast? A nebo prostě je to jenom mrzimorská bysta? Beast created in honor of Ravenclaw House. Je to prostě jenom, jo, jasně. Je to jenom prostě mrzimorská bysta. Nějakýho random dětka. OK. Tak, otevřeme si tady náš prostě grimoire, já si nebudu pamatovat, jak se to jmenuje, prostě naší knížku, ano, a můžeme tady sledovat nějaký challenge. Jasně, a sbíráme ty různý kolektibly a tím se nám vylepšuje potom třeba vzhled i schopnosti a tak dále. Prostě klasika. Je docela fajn, že sbíráním těch kolektiblů. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Že ty kolektibly mají nějaký smysl, že prostě něco s tím vylepšujeme, že to není prostě jenom seberte 100 pírek, jako bylo třeba v Assassin's Creedu v jedničce. Tak jo. To super schodiště, jak to vypadá takhle. Pěkný. Ta grafika, i když není úplně na nejvyšší detaily, tak vypadá úplně suprově. Tady můžeme něco revealnout. No tak to ses asi zbláznil. Pavouk, nějaká blbost, to je nějaká rovnice, který úplně jako nerozumím a to se teda jako, to nechci chlubit, ale zkoušku z matiky mám už nějaký zkoušky, takže. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Flue flames. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. A máme tady hned rychlé cestování přes tyhle letaxové plamínky. Asi by se to dalo přeložit do češtiny. A můžeme si právě kliknout tam, kam se chceme přesunout. Return to map. A já potřebuji Astronomy Tower. To je tady. Ne, Library. OK. A tady, Central Hall. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. OK. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Fajn. Ale tak tohle co vypadá. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Jako King's Cross. OK, ale vypadá to fakt suprově. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Dneska nás teda čekají dvě hodiny, ale my si v dnešním videu ukážeme jenom jednu, protože už takhle nám to zabere docela dost času. A nebudem to tady prodlužovat. Díky, profesorko. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time.
Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Typická ženská má podezření, ale my jsme Figovi slíbili, že nic neřekneme, takže smůla. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak Co, of the zrovna devil, tady jde. Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. OK, takže máme slíbený nějaký zkoušky a máme taky slíbený výlet do prasinek, protože nám jaksi drak sežral většinu vybavení, co jsme si do školy vezli, což je teda jako fakt smutný. A my si jdeme tady teda pokecat s Figem, ale nechci nic říkat, ale ta Weasleyová je teda fakt zvědavá jak blázen. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Přesně, nic jsem jí neřekl. Ale nelíbilo se mi, že jsem jí musel lhát, jo? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Tak jo, tak se jdeme podívat na to, co nám tady píšou v mapě. A máme tady ukázku, že vlastně mapu můžeme použít i k právě sledování sidequestů a hlavních questů. Ty sidequesty budou až potom. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. OK, takže já jsem si vybral quest na obranu proti černé magii, ale já jsem chtěl vyrazit nejdřív sem, protože vím, co nás čeká, takže proto vyrazíme sem.
a půjdeme na kouzelné formule, myslím? Jo, na formule jdeme. Tak, vezíme tady nahoru. Jinak tady Fik nám říkal, že teda máme dávat pozor. Kompas? Jo, takhle tady funguje kompas, OK. A tak kamera je taková trochu zmatečná. To bylo. Je divný zvuk. A co jsem chtěl říct, no tak tato epizoda bude zase taková trochu ukecaná, protože spousta dialogů, samozřejmě jsme na začátku, takže spousta věcí nám musí být vysvětlena a tak dále. A co si budeme, Harry Potter vlastně je celkově hlavně o tom příběhu, takže to je taková akční adventura. Takže spousta dialogů. Já se teda jako nesnažím překládat všechno slovo od slova, ale snažím se to tak nějak jako vždycky shrnout, co se vlastně stalo. Pro případ, že byste náhodou neuměli moc anglicky. A teďka se teda jdeme podívat na hodinu kouzelných formulí, která bude zajímavá. No moc nás tady žáků teda není. Here, behind you. There is an open seat here. Super. Čau, kočko. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? A je tady profesor Ronan. Shall we begin? Ne. Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Jste v 5. ročníku, kurňa. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Jo, tak ty jsi teda vtipálek, ty. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Vy neumíte akci, jo? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Tak jo, zase tady máme minihru právě na naučení se akcia, tak to tady snad zvládnem. Šup. Easy peasy. To je strašně jednoduchý tyhle minihry. Doufám, že mohlo by si to ještě trochu třeba nějak zkomplikovat, když se budou třeba nějak ty kouzla upgradeovat. To mohlo být komplikovanější. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. To super hodina, jdeme ven? Pěkné, pěkné. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? No, se to čaruje. Tam jenom prostě tak jako kňourá. So why don't we have our newest student start us off? Kňourá a kouzlí prostě, to je borec. Kam se hrabe Fik?
Fik vyslovoval aspoň zaklínadla. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Okay. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you Posuneme prostě tady kouli, aby nám nespadla z toho. Pozdě jsem to trochu pustil. Teda brzo jsem to pustil, ale to nevadí. Teďka... Stop! Tuj, nespadni mi! Ne! Not to worry. Mrcha. Tak na konci oranžový. Ne. Ach jo. Ach jo. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport jako nechci vám nic říkat, ale jako odhadnout to není to úplně jednoduché. A teďka budeme soutěžit tady s Naty. Samozřejmě, když do toho přidáte prostě ten kompetitivní prvek, tak je to hned zajímavější. Tak se ukaž. Děvčico, jak to tady budeš posouvat? OK, ona má červený koule a já mám modrý koule. Paráda. Tak jo. Juchu. Dobře, chci posunout tu lancu vlevo nejdřív. Tak. Ha, easy peasy. Máme srovnáno. Tak, druhý kolo. Ha, jenom 30, jo. Tak sleduj. Dáme zase, musíme dát zase 50. Dám, ne, to nechci. Tu vlevo. Len to pustil brzo. Kůrník. Nevadí. Uvidíme, co to udělá, když to bude na stejno. Nespadne. To jí spadne, ne? Kůrník. Tak si mě prohrát. Přece neprohrajeme proti holce. A dětku, překážíš mi tady se svým kolobrcem. Easy. Vyrovnáno. Easy peasy. Let us make this a bit more interesting, shall we? Tak jo, bude to nějaký zajímavější a máme tady posuvné překážky. Já si myslím, že tohle co podobný bylo snad i v Harry Potterovi a Kamení mudrců v počítačové hře. Já jsem ji teda nehrál, ale myslím si, že tam nějaký takovýhle posouvání taky tam bylo. Hele, teď ti to strefí. No tak, to je neuvěřitelné. 30, jo? OK. Teď překážíš, ženská. Ha! 30 pryč. Teď to spadlo na zem. Tak jo. To jede takhle. Já si počkám. Tak a jedem. A to spadne. Ne, dobrý. To bylo těsný. Tak pojď, překonej to. Jo, jí to spadlo, takže minus. Takže jí to odečetli. To je dobrý vědět. OK. Teď to nesmím potom. Teď to nesmím zaslonit. Tak. Kdo se tady tak furt blbě směje. Bum. Stůj. Easy. To už mě nepřekonáš, děvče. To mě nevyšoupne. Ne, dobrý to je. Mám si to možná posunout na 50, ne? Ne. Dobrý. Tak, poslední, pojď. Můj plný počet. Tak. A teď je. No tak, nemusím mít plný počet. Místo 30. To mi stačí. Furt je to víc jak polovina. Vyhrává tým!
Mitrandýr. Sláva vítězům, čest poraženým. Easy peasy. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Koko, ty nás balíš. Já to na tobě vidím. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. OK, takže její máma tady učí přeměňování. Tak, to se budeme těšit. Nebo počkej, divination, ne přeměňování, divination je jasnovědectví, ne? Divination. Together we shall cast ourselves into the future. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Nenecháme dětka tady čekat. Pust mě. If you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Okay, tak týpek pro nás připravuje nějaký zkoušky. Přímo jenom pro nás, pro nikoho jiného. OK. Hello. How was your first day coming along? Tak jo. A? Tady máme nejlepší postavu ze celé série Harryho Pottera, tím je samozřejmě protiva. Takže tak, a tímhle s tím se s váma chci rozloučit. Doufám, že se vám ten díl líbil. Zvládli jsme se dneska teda zařadit do koleje a zvládli jsme 1 hodinu, zvládli jsme kouzelné formule. Takže příště se mrkneme právě na obranu proti černé magii a postoupíme zase trochu v příběhu a uvidíme, co se nám všechno stane. Takže pokud se vám video líbilo, dejte tam like, případně dislike, napište do komentářů, proč se vám to líbilo, proč se vám to nelíbilo, jestli chcete, abych to pokračoval. Samozřejmě odběr se zvonečkem pro multiplatformní pruzení. Teď to všechno znáte. Helejte, užívejte dne a uvidíme se u nějakého dalšího dílu. Čau, čau.